Takže snídaň jeden druhý, včera byla Iva v terénu, já jsem dnes v terénu, dneska jsme jeli do Karlína, do jedné telekomunikační firmy, kde objednala Martina pro své kolegy celkem 80 snídaní, to je kávu Starbucks a chutný koblížek, který jsem těmato pěstěnýma rukama v noci plnil a ráno s láskou cukroval. Martino, pojďte sem. Dobrý den. To je Martina. Martina, proč jste objednala pro své kolegy tolik snídaní? To je máte tak ráda? Mám je za to ráda. Za druhé, vím, že se tady spotřebovávala strašné množství kávy. A ta káva nám občas chutná, občas nechutná, tak jsme chtěli ochutnat nějakou dobrou kávu. Ta vám chutnat bude určitě. No doufejme, že jo. A protože vím, že moji kolegové jsou hodně hladoví, tady něco jedí, tak aby měli ráno jako energii do života. No, vypracovali lépe. Vy jste nám v přihlášce napsala, že bývají po ránu ospalí. Pravda, jsou trošku takový rozválený, ale já si myslím, že pár minut a budou úplně v pohodě. Já doufám, že ta káva je struší. No rozhodně, tak jdeme snídat. Tak jaká je kávička? Dobrá. Já mám z karamelem, tak dobrá. Děkujeme. Máme ráno jako čerstvý o práce. To je programování. Děvčata, prosím vás, dejte si záležet, to je pan šéf. Jo? Jo? Pan šéf je velmi sympatický, komunikativní, jak jsem říkal. Nemůžu se pořád zbavit toho, že by vzpomíná tu učitelku ze základky, ale má rád Starbucks, má rád nás dva s Ivou, že jo? Myslím, že ideální šéf. Martina, která dneska vyhrála snídaně pro své kolegy ve společnosti Dial Telecom, je mluvčí. Před chvilkou se mi svěřila, že občas mluví sama pro sebe, takže evidentně deformovaná z povolání. Marti, naleze vám to už trošku na mozek, ta pozice tým mluvčí? Občas jo, ale já se z toho vždycky do rána vyspím. Jo? Mm-hmm. Takže jako v 11 večer skončíte a v 5 ráno je všechno v pohodě. Tak nějak no. Jo. Jelikož a protože se všichni ke snídani nemohli dostavit, tak tady necháváme zásoby pro ty, kteří buď zaspali, anebo jsou v terénu a pracují, tak až se vrátí, aby měli, když už ne snídaně, tak aspoň vítané občerstvení v podobě kávy Starbucks a koblíčku. A necháme jim tady vzkaz, protože to se sluší. S ostatními jsme se potřásli pravicemi, tak těmhle to aspoň napíšeme třeba. K snídaně s Rádiem City. Dobrou chuť, Praho. Snídaňový den máme za sebou, zvládli jsme to s děvčaty ze Starbucks, s Martinou, s Mírou i s Kubou, který je za kamerou, toho nevidíte, a samozřejmě s Martinou, která snídaně objednala. Bylo to velmi příjemné, velmi milé, budeme se těšit opět zítra. Zítra pojede Iva, takže se na vás moc těší. No a my zase ve čtvrtek a hlaste se na www.radiocity.cz. Tě péro.